Břeclav navštívila ministryně práce a sociálních věcí Michaela Marksová. Sešla se nejen s vedením města, ale i se starosty z okolních obcí, zástupci seniorů či úřadu práce. Její další kroky směřovaly do domova seniorů. A jak ministryně hodnotí sociální služby ve městě? Já je hodnotím velice dobře, protože je vidět, že město Břeclav se například o své seniory stará, že se tomu hodně věnuje, což se o úplně všech městech skutečně říci nedá. Město Břeclav také žádá o dotaci právě na rekonstrukci domova seniorů. Vy jste si ho mohla prohlédnout jako ministryně. Myslíte si, že opravdu potřebuje tu rekonstrukci? To nepochybně, protože tady ten domov pro seniory zvenčí je opravdu velice krásný, ale zevnitř je vidět, že jak to v 70. letech postavili, tak to tam je a to už opravdu vlastně neodpovídá těm moderním standardům. Taky jste se dneska setkala se starosty obce s rozšířenou působností, na co nejvíc stěžovali? Tak jedna z těch diskuzí byla právě o tom, že se jim vlastně nechce platit za svoje občany a občanky, kteří jdou potom do domova pro seniory právě třeba sem do Břeclavy. O tom se diskutovalo hodně. Já se domnívám, že by ty obce určitě přispívat měly. A jinak jsme se bavili obecně o financích, respektive jejich nedostatku v sociálních službách, o tom, že vlastně lidi, kteří tady pečují, jsou velmi málo placeni a vlastně my už jsme během této vlády jim navyšovali ty platy dvakrát, teďka to budeme zkoušet po třetí, ale vždycky je to velký boj. Město také žádá o dotaci na rozsáhlou rekonstrukci domova seniorů, který ve městě stojí od 70. let. Město žádá ve výši zhruba kolem 90 milionů. Zastupitelstvo schválilo peníze do celkové výše 125 milionů a v podstatě je potřeba revitalizovat celý objekt domova seniorů, protože jedná se o objekt, který byl vybudován v roce 1975 a další část byla 1985. Jestli je dostaneme, neumím v tuto chvíli předjímat. Samozřejmě toto je veliké zařízení a řekněme, že částkou, kdybych k tomu přičetl i naše peníze, 125 milionů, jsme schopni revitalizovat zařízení pro 210 klientů. Jenom tak pro srovnání, domov seniorů v újezdě u Brna, který je v podstatě nejnovějším zařízením, tak stál někde kolem 170 milionů a ještě se tam některé věci musí dodělávat, takže dostaneme se na 180 milionů pro 100 klientů. Takže myslím si, že tady je efekt vidět. Město také zvažuje výstavbu ne nového domova pro seniory, ale bude to domov s pečovatelskou službou. Je to tak, v jaké jsme teď fázi? Probíhají projekční práce, které by měly být skončeny někdy na podzim, řekněme říjen, listopad a měli bychom žádat o dotaci, takže tam uvidíme, jak budeme úspěšní. Jedná se o projekt s 25 bytovými jednotkami. V současné chvíli prochází revitalizací zahrada domova. Z bezpečnostních důvodů se museli vykácet stromy, které ale nahradí nové. Zahrada se tak brzy dočká velkých změn. Chcete vědět, co se děje aktuálně v Břeclavi a dostávat okamžitě upozornění, tak si nainstalujte novou mobilní aplikaci s názvem Česká obec. Je dostupná pro chytré telefony se systémem Android, anebo také pro iPhony. Pokud si aplikaci nainstalujete a zadáte název města Břeclav, budete okamžitě dostávat informace o tom, kdy a kde nepůjde voda, elektřina, plyn, kde se plánují jaké uzavírky, či kdy vstoupila v platnost vyhláška. Město se tak snaží rozšířit nabídku informačních zdrojů. Kromě měsíčníku radnice, webu, Facebooku a Twitteru máte tak k dispozici další možnost, jak získávat okamžité informace. Městská policie se v úterý večer zaměřila na neosvětlené cyklisty a překvapivě jich v ulicích bylo celkem málo. Cyklisté spíše jezdili po chodníku nebo nerespektovali dopravní značení. Cyklisty kontrolujeme samozřejmě v rámci normální činnosti, kterou strážníci dělají, nicméně s nástupem cyklistické sezony teďka na jaře, tak se na ně zaměříme více a to jak přes den, tak samozřejmě v noci. V noci, jestli jezdí osvětlení řádně, jak mají a přes den nebo celodenně potom, jestli se chovají, jak se správně chovat na vozovce mají, to znamená, jestli nejezdí přes přechod pro chodce nebo jestli nejezdí na chodníku a podobně. Určitě jsme zaregistrovali, že během let se ta situace zlepšila mezi cyklisty. Je to určitě dáno i tím právě, že se na cyklisty zaměřujeme relativně dlouho.
Nicméně není samozřejmě úplná výjimečnost potkat neosvětleného cyklistu. A spíše zarážející někdy je, když ten cyklista má na jízdním kole světla namontovaná, ale vůbec je nepoužije. A jaké hrozí pokuty? Tak cyklista za jakýkoliv přestupek se vystavuje blokové pokutě do výše až 2000 korun. Nicméně pro ty cyklisty, kteří jezdí na osvětlení tak a nemají kolo vybaveno, tedy blikačkami nebo světlem, tak aby ta pokuta tak moc nebolela, tak máme připravenou i cyklistickou osvětlovací sadu. Vedení města ocenilo v den narození Jana Amose Komenského učitele břeclavských mateřských, základních, středních a uměleckých škol. Nominace vás oceněných mají na svědomí vaši ředitelé, ředitelky. A to proto, že my jsme přesvědčeni o tom, že ředitelé nejlépe znají svůj pedagogický sbor, a to ať už stávající, anebo i ty členy a členky pedagogického sboru, kteří už požívají zaslouženého odpočinku. Tak já si myslím, že učitele je zapotřebí oceňovat stále. Asi největším oceněním pro ně by bylo, kdybych dneska přišel a řekl, že jim všem 10-20% přidává vláda na platech. Myslím si, že učitelé ve své těžké práci jsou nedoceněni, proto si dovolujeme alespoň takovouto formou jim poděkovat za jejich práci. Jsou to většinou starší učitelé, někteří jsou i v důchodovém věku. Máme zde dokonce paní profesorku Kaněrovou, která za náma přijela až z Prahy a velmi rádi se s něma potkáme a velmi rádi jejich práci, kterou dělají nebo dělali, tak oceníme. Jak se město stará jako zřizovatel o své mateřské a základní školy? Myslím si, že město se stará v rámci možností, jak to jde. V současné chvíli máme ve školách, na základních školách 2000 žáků, 800 dětí máme v mateřských školách. Neřeknu teď úplně přesně, jaký příspěvek dáváme, ale ten příspěvek je zajisté nemalý. Snažíme se, aby nám ty budovy, ve kterých děti jsou, nespadly na hlavu. Z těch nejdůležitějších akcí, které teď momentálně chystáme, tak bychom byli hrozně rádi, abychom změnili hřiště na základní škole Noháče ve Staré Břeclavi, které ještě do dneška asfaltové a opravdu si zaslouží, aby jsme s ním něco udělali. Renovovali jsme hřiště Komenského v Poštorné a tady, když se podíváme momentálně kolem sebe, tak je to taky jedno z hřišť, které by bylo záhodno, aby jsme spravili. Tady samozřejmě vyjednáváme s ministerstvem školství nad nějakým dotačním titulem. Mimo jiné by bylo zapotřebí některé třídy udělat tak, aby se v ní dalo i přes léto fungovat. Myslím si, že investic máme opravdu celou spoustu. Seznam oceněných, kterých letos bylo 15, najdete na Facebooku města Břeclavi, a to včetně jejich medailonků. Tělocvičny základní školy Slovácká hostily již 39. ročník tradičního závodu ve skoku vysokém Břeclavskou laťku a 16. ročník memoriálu jejího zakladatele Jiřího Horníka. Do Břeclavy se sjelo více než 100 atletů. Jak už k soutěži bezesporu patří, i letos dosahovali žáci výborných výsledků. Mladší žáci překonávali laťku ve výšce přes 150 cm, mladší žákyně skákali přes 130 cm. Starší žáci se dostali přes laťku 170 cm, žákyně přes 145. Dorostenci a dorostenky měli laťku až ve výšce 165 cm a 151 cm. Soutěžilo se i o pohár družstev, kterých bylo celkem 8. Zvítězila Slovácká A před Slováckou B a základní školou Komenského. Věděli jste o tom, že máme v Břeclavi dobré plavce a že někteří patří dokonce mezi nejlepší v republice? Přesvědčit se o tom přišli i zástupci vedení města, protože město plavce také podporuje. Město dotuje plavecký oddíl neúplně malou částkou. Myslím si, že většina těch peněz putuje na zajištění bazénu. Myslím si, že do budoucna není vyloučeno, že ta částka se ještě zvýší, protože někteří členové plaveckého oddílu Delfín dosahují v rámci celé republiky výborných výsledků, takže si myslím, že podporu města si určitě zaslouží.
On plavecký bazén prošel v minulosti značnou rekonstrukcí, teď se vybudovalo i takové menší wellness centrum. Jste rád, že v podstatě ten bazén se zlepšil, stejně tak to městské koupaliště, že lidé opět si našli do bazénu i na koupaliště cestu? Myslím si, že to je velmi dobře, protože mít bazén a mít koupaliště bez lidí, to si myslím, že bychom mít nemuseli. Za poslední dobu já mám na stav bazénu i koupaliště pozitivní ohlasy. V současné době se připravuje i projektová dokumentace na opravu střechy bazénu a těch izolačních skel, tak aby se ta situace zase zlepšila a během příštího roku by se mělo v areálu koupaliště postavit takové saunové centrum, takže další služba pro naše občany, pro turisty. Vy jste se dneska představili vedení města. Jaká je vůbec plavecká sezóna z vašeho pohledu v letošním roce? Plavecká sezóna je dobrá, lepší než ta minulá. Jsme zhruba 2 měsíce před koncem sezóny. V červnu máme vyvrcholení, to znamená letní mistrovské soutěže. Takže začínáme teď kony do finále přípravy. Zaznělo tady i z úst pana Piškuly, že Břeclav má velmi úspěšné plavce. Můžete vypíchnout ty nejlepší? Samozřejmě můžu. Úspěšné plavce máme. Byli tady oceněni nejlepší 3, což je Soňa Chlubnová, Denisa Piškulová a Katka Michálková, která se s náma loučila týmhle závodama a bude závodit a trénovat v Kometě Brno. Padesát interaktivních exponátů teď najdete nově v Muzeu pod vodárnou, a to až do 28. května. Čeká na vás opravdu hra, ale také spousta klamů. Jedná se totiž o pokračování výstavy Hry a klamy, která tady v muzeu měla velký úspěch. A můžete si třeba otisknout obličej, stejně jako já. Výstava byla velmi navštěvovaná, takže jsme s Equalandii Liberec, od které jsou exponáty zapůjčeny, domluvili pokračování výstavy. Dá se říct, že výstava Hry a klamy, která tady byla, tak vlastně byla to rekordní návštěvnost u nás v muzeu za posledních 5 let. A je tady třeba něco nového, co tady při té první výstavě nebylo? Ano, jsou tady nové prvky. Tady tahle výstava je spíš víc zaměřená na takové jakoby i fyzikální znalosti a dovednosti. Ta předchozí byla spíš takové jakoby víc mechanické hračky. Jaký je zájem mezi školami? Školy se nám hlásí, využívají možnost permanentek, které jsme zavedli od letošního roku, takže zatím výstava byla zahájena v pátek a tento týden už nám začínají školy chodit. Bude tady až do konce května, což je velký časový úsek. Připravujete i nějaké dílničky? Tady k téhle výstavě nepřipravujeme dílničky, protože sama o sobě je dost interaktivní a děti se tady můžou vyhrát, ale připravujeme dílničky k jiným výstavám a teďka v nejbližší době to jsou třeba velikonoční inspirace v synagoze. The